jsem si jistý, že když budeme dělat ta opatření, nebo když to budeme dělat takovým způsobem, jakým to děláme, tak to zvládneme. A samozřejmě musím poprosit lidi jak o trpělivost, tak o porozumění pro to. Znovu opakuji, vedle nás je válka, jaká tu nebyla. A my pociťujeme důsledky té války. Navíc tu válku s námi Vladimír Putin vede. To není můj výrok, že to jsou Putinovy ceny. Ten zazníval i při jednání evropských lídrů. To jsou Putinovy ceny. A on se snaží prostě tu Evropu rozložit. A my jedině tím, že zatneme zuby a překonáme to, tak to prostě zvládneme. Pomáhat Ukrajincům. No proč máme pomáhat Ukrajincům? Oni bojují za nás. Jestli si někdo myslí, že Vladimír Putin se zastaví, když ho nezastavíme my, tak se velice mýlí. Podívejme se na Krym. To je přesně ten příklad. On si vezme Krym a hotovo, říkali mnozí. Nechme ho být. Není to pravda. Když si vezme Ukrajinu, co si bude chtít vzít dál? Takhle se nedá uvažovat. Oni bojují za nás. Promiňte. My musíme pomoci. Děkuji.